Jako kluk jsem se rád motal v kuchyni, když máma pekla. Takže když jsem se pak v 15 rozhodoval, co dál dělat, pekařina pro mě byla jasná volba. Jasně, člověk se musí otáčet, ale já věřím, že když děláte věci pořádně, lidé to ocení. Pro kávu jí Hlavanka jsou zrna pražena léty prověřeným způsobem. Ten zaručuje, že každé zrno je propraženo důkladně. Proto má jí Hlavanka jedinečnou chuť. Voní hezky. Jí Hlavanka. Poctivá káva.